Kravička přes zimu spí, nikdo ji neprobudí. Sluníčko nehřeje, kytičkám zima je, jen vítr okolo zní. I stromy přes zimu spí, nikdo je neprobudí. Země je studená, sněhová peřina přikryla spadlé listí. Až slunce začne nám hřát, rozkvěte celičký sad. Travička, kytičky, brouci i včeličky budou se na slunci hřát. Tohle je Kristý. Běhá vždycky takhle. Hodně pěkně běhá. Krásně běhá. Kristýna běhala kolem koutku, kolem země, bavilo jí to hrozně jako pták. Mami, už přestanu točit, jo? Tohle prosíme Bupeš, který pořád běhá. Když je Kristýna pryč, tamhle jezdí, někde tam v zádějc, tam jak kouká teďka, tak tam chodívá Kristýna cvičit a Bobeš tady zatím běhá. A tohle je hrozně vtipný, takže se koukněte na závěr. Bobeš, raz, dva, tři.